Ahoj, tady je Radžníše, vás vítám u věšteckého balíčku. A já jsem si tady připravil karty a tak jsem to tady rozestavil, protože kamera mi mží. Díky zase tomu ubrusu. Tak uvidíme, jestli otočená karta něco změní. Máme tady devítku mincí. A devítka mincí nám říká něco o naší spokojenosti. Devítka mincí, to je poměrně dost penízků. To je poměrně dost, řekněme, takové hojnosti do každodenního života. Ten výjev, který vidíte na té kartě, představuje pana Rohlíčka, jak sbírá zlatá jablíčka a vybírá si ta zlatá. No dobře, ale to, že to už dělá, vlastně znamená, má košík, co znamená, ví, že bude sbírat, co znamená, udělá si na to čas, co znamená, plánuje třeba taky zavařovat, to znamená, že má jakýsi každoroční rituál a to znamená, že zřejmě má kde zavařovat a má tedy takové dlouhodobé myšlenky, dlouhodobé plány. Takže to není věcí nějakého momentálního zisku, to, co on tady prožívá. To je nějaký konstantní, to je nějaký dlouhodobý zisk, který on prožívá a je mu to umožněno. Ta devítka mincí je vlastně požehnání, obrovské požehnání nebes. Máme nějaké zázemí, v tom zázemí žijeme svůj život, máme nějaké své rituály, máme nějaké své plány a když můžeme, tak to vylepšíme třeba tím, že si zavaříme marmelády, zavaříme si nějaké ovoce z léta a postaráme se o hojnost, aby jsme ji měli i v zimě. No a o co hůř se bude plánovat takováhle věc člověkovi, který nemá třeba vlastní kuchyni a nemůže si zavařit a tak si to asi bude muset koupit. Takže potom ta devítka mincí představuje pro změnu finanční přínos takovému člověku, který potřebuje ty věci koupit, aby je měl. Takže je vidět, že se můžeme dívat na ty věci v našem životě dvojím způsobem, na tu kartu. A tím modernějším a tím tradičnějším. A záleží na tom, v jakém vy jste jako postavení společenském nebo sociálním. Jak teď momentálně prožíváte svou situaci. Jestliže tam máte o co se opřít, máte kolem sebe rodinu, tak bude ta devítka mincí ukazovat na to, o čem jsem hovořil předtím. Pokud jste sami a žijete sami, pak toto bude představovat nějaký finanční zisk, z kterého vy můžete něco pořídit, anebo to můžete využít k tomu, abyste si začali právě tímto způsobem budovat nebo plánovat svoji budoucnost a začali uvažovat o některých věcech jinak. Jako další karta je tady esoholí, co znamená, k tomu, abyste mohli penízky tímto způsobem využít, potřebujete nějaký podnikatelský plán, řekněme, protože esoholí představuje start nového projektu. Ale to neznamená, že ten projekt není vymyšlený, to neznamená, že ten projekt nefunguje, to znamená, že už jste nad tím přemýšleli a začali jste to uchopovat podnikatelsky. A teď přišel čas to dát nějakým způsobem do praxe. No, ale vrátím se k té první variantě. K té variantě, kdy my tady máme člověka, který je, řekněme, zajištěný, který si může dělat ty svoje rituálky, pak toto představuje ochotu pracovat. Protože toto by nebylo vlastně možné bez té ochoty pracovat. A ta ochota pracovat je něco jako mít lásku k práci. To je to, že upřednostníte méně svého pohodlí před těmi povinnostmi. To znamená, že třeba, dobře, ano, unaví vás, když budete vyprat prádlo, ale stejně tak vám to může přinést energii. Takže radši budete pověsit prádlo, než byste seděli na lavičce. Radši budete okopat jahody, než byste seděli na lavičce. A
Já neříkám, že s SM holí je zakázaný sedět na lavičce, pro boha, to ne. Spíš jde o to, že člověk si asi tak jako nějak ráno řekne, co bude ten den dělat, naplánuje se to a pak se to už jen třeba očkatává z pomyslného seznamu, anebo to očkatává ze skutečného seznamu a dělá to. Protože je hezký si jít sbírat jabka, ale já vím, že taky ty jabka budou muset zřejmě voloupat, to mi dá další 2 hodiny, takže tam je potřeba nějakého plánování. A v případě tedy člověka, kterému mají přijít jenom ty penízky, aby si mohl pořídit něco, tak je to tedy spojené jednak s tou nabídkou, která mu může přijít, s pracovní nabídkou, anebo s tím, že sám rozjede díky těm penězům už něco konkrétního, o co mu jde. Jo, často to slýcháte, ne? Když vám někdo radí, co byste měli, jak byste měli naložit se svýma penězma, jak vždycky ten člověk dělá, že ví nejlíp, a jak byste si měli naložit, že byste měli šetřit, že byste měli tamto, ale nevidí vlastně do vašich účtů, nevidí do vašeho životního nastavení. A to je celý ten problém. Problém těch rychlých rad, které dostáváte od svého okolí, co byste měli ve svém životě udělat jinak. A přičemž tady to ESO holí teď ukazuje na to, že vy jste pány svého času a svých peněz a vy sami musíte začít s těmi věcmi nakládat tak nějak rozumně. Ale nemusí to být v souladu s tím, jak si to myslí, že je to, jak si to myslí vaše okolí. Tak. Tak tuhle. Královna holí. Chodila mi i ta druhá karta. 5 mečů. A varianta, že mám kolem sebe podporu, varianta, že tu podporu nemám a že vlastně věci všechny buduju sám a pak si je musím koupit. Ta první varianta, tedy kdy já to tady dělám z toho důvodu, že si tím připravu půdu na zimu, že budu mít nějaký ty kompotíky, tak ta královna holí ukazuje na to, že mě to vlastně posiluje, dodává mi to sebevědomí a vlastně tím zvyšuju svoji atraktivitu vůči okolí. Mému okolí se to líbí, že se dokážu tadyhle vyrobit marmeládu, udělat sýr, že si tadyhle, já nevím, domyslete si sami u háčků svetr. Kdežto u tom druhém případě, kdy jste na to sami a kdy ty věci musíte udělat sami, musíte počítat i s tím, že něco nevyjde a že i to okolí bude spíš takové konsternované z těch vašich kroků, které děláte. Takže tadyhle, kde je normálně obdiv, když kolem sebe máte lidi, zázemí a tak, a tadyhle je to takový opak v podstatě. Ono není to opak, jsou konsternovaný, nevědí, co si mají myslet, jsou z toho rozladěný. Vždycky budou mít zase další chytrou radu, co máte vlastně jako udělat de facto. No, kdybys třeba udělal to, co jsem ti říkal, tak bys nebyl takhle na tom, jak teď jsi. Ne, to s tím nemá co dělat. Pan Rohlíček stojí totiž na černé planetě, která přitahuje ty meče, pohlcuje je, takže i nějaké, řekněme, kroky, které uděláte, budou pohlceni tou energetickou, chcela se mi říct dynamikou, ale vlastně to nemá žádný smysl. Je to jako, když byste měli počítat s tím, že nedostanete podporu od okolí. Ne všechno vám musí vyjít, ale neznamená to ještě, že je to špatně. Vaše cesta může být útrpnější, delší a náročnější, ale jenom vy sami víte, když se nad tím dobře zamyslíte, když si to dobře spočítáte, když se podíváte reálně na svoji situaci, vyjdete ze statistik třeba, jak to všechno dopadne. No a na závěr tady máme vůz, co znamená obojí je cesta. A dříve, než dáme nějakou radu, asi bychom se měli na toho druhého naladit. Možná telepaticky. Jak ty věci asi má? Pak mi k tomu něco může možná přijít. Může, možná, nemusí. Tak takhle. To byl věštecký balík přímo. No a my se uvidíme příště, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš.
Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.